Ahoj, zdravím vás dneska u relaxační meditace. Pojďme se společně na chvíli zastavit, sednout si a vypustit veškerý stres z našeho těla. Pojďme si na začátek udělat krásné prostředí okolo sebe. Snažte se být chvíli v klidu, zapalte si svou oblíbenou svíčku nebo třeba aromalampu. Můžete si do ní nakapat nějaký aroma olejíček. Já doporučuji třeba tea tree, levanduly nebo mátu. Udělejte si hrnek teplého čaje, pohodlně se oblíkněte, vemte si na sebe nějaké příjemné tepláky, mikinu nebo cokoliv, co vám je příjemné, v čem se vám bude krásně sedět. A pro dnešní meditaci budete potřebovat pouze meditační polštář. Pokud ho doma nemáte, můžete mrknout na stránku Konzumles, kde jsme společně s firmou vytvořili moji kolekci meditačních polštářů. Odkaz budete mít v popisku videa. A pojďme se už na chvilku teda naladit sami na sebe. Pojďme si pěkně sednout křižmo na meditační polštář. Pokud ho nemáte, využijte třeba jogové bloky nebo nějaký tvrdý polštář, který vám umožní, abyste měli váš sed výš než vaše kolena a kotníky. Vysuneme si naše hýždivé svaly spod sedu a ujistíme se, že sedíme opravdu sedacími kostmi na polštáři. Pojďme se vytáhnout za temenem hlavy nahoru ke stropu. Krásně si vzpřímíme naši páteř. Narovnáme ji. Uvolníme naše ústa. Můžeme si je lehce pootevřít, abychom uvolnili čelistní klouby. Stáhneme ramínka malinko dolů od našich uších. Uvolněte ruce. Položte si dlaně na kolena. A zkuste na chvíli jenom pozorovat hluboký dech. Dýcháme pouze nosem a až úplně do spodního bříška. S nádechem by se bříško mělo lehce vyklenout ven. A s výdechem bříško povolíme a lehce ho vtáhneme dovnitř. Takto dýcháme opakovaně a postupně dech prohlubujeme, zpomalujeme. A více prociťujeme. Teď se zaměříme na naše kyčle. Vědomě je uvolníme. Zrelaxujeme naše hýždě a necháme kolena klesnout blíže k zemi. Přeneseme naši pozornost na naše chodidla, na naše kotníky a uvědomíme si, jaká je podlaha nebo koberec, na kterém je dotyk našich nohou. Jestli je povrch tvrdý nebo měkký, teplý nebo studený. A pomalinku se vrátíme zpátky do našeho středu těla. Položíme si ruce na naše spodní bříško. Roztáhneme prsty a snažíme se vnímat břišní dech a dýchat pod naše dlaně. S nádechem se bříško vyklene ven a s výdechem bříško povolíme, uvolníme a lehce ho vtáhneme dovnitř do středu. S nádechem vykleneme bříško ven a s výdechem ho povolíme, uvolníme, vtáhneme hezky dovnitř. Hluboký nádech nosem. Pomalinku vykleneme bříško ven, nadechujeme pod naše dlaně. A výdech povol uvolni. Přeneseme naše dlaně ze strany na naše žebra a dýcháme teďka do našeho hrudního koše. Opět s nádechem dýcháme pod naše dlaně a roztahujeme hrudní koš do stran do široka. S výdechem pomalu povolíme, uvolníme. Ruce se přibližují k sobě. Nádech, žebra od sebe a hluboký výdech. Hrudník klesá. Ještě jednou nádech pod naše dlaně a výdech povol uvolni.
Naše ruce přeneseme pod naše klíční kosti, budeme dýchat do horní poloviny našeho těla. Hluboká se nadechneme opět pod naše dlaně, hrudník se zvedá. S výdechem ho povol uvolni, hrudník klesá. Nádech pod naše dlaně a výdech povol uvolni. Nádech nosem pod naše dlaně a zhluboka vydechni, povol uvolni. Spoj si palec a ukazováček do čirmudry a polož si naše dlaně zápěstí nebo hřbety rukou na naše kolena. Tato mudra nás propojuje s naším dechem. Pojďme si na chvilinku vyzkoušet, co to udělá s naším tělem a dechovou technikou. Neustále mysli na to, že by si měla být v vzpřímeném sedu. Rovná záda, uvolněná ramena od uší. Pojď pomalinku prohlubovat náš dech. Opět se můžeme zaměřit třeba na naše břicho, na střed těla. A půjdeme na 3 doby hluboký nádech, 3 doby vydržíme, 3 doby hluboký výdech, 3 doby vydržíme zádrž dechu. Tak půjdeme pomalinku s nádechem na 3, 2, 1, zádrž dechu, 3, 2, 1, hluboký výdech, 3, 2, 1, zádrž, 3, 2, 1. Půjdeme na 4 doby. Nádech, 1, 2, 3, 4. Vydrž, zádrž, 1, 2, 3, 4. Výdech nosem, 1, 2, 3, 4. Zádrž, 1, 2, 3, 4. Ještě jednou zopakujeme. Hluboký nádech, 1, 2, 3, 4. Zádrž, 1, 2, 3, 4. Hluboký výdech, 1, 2, 3, 4. Zádrž, 1, 2, 3. A 4, ještě dvakrát. Nádech, 1, 2, 3, 4. Zádrž dechu, 1, 2, 3, 4. Hluboký výdech, 1, 2, 3, 4. Zádrž dechu, 1, 2, 3, 4. Jdeme naposledy, hluboký nádech nosem, 1, 2, 3, 4. Zádrž dechu, 1, 2, 3, 4. Výdech, 1, 2, 3, 4. Zádrž, 1, 2, 3, 4. Povol uvolni. Pojďme trochu rozhýbat krční páteř. S nádechem se vytáhni za temenem hlavy vzhůru ke stropu a s výdechem proveď malý úklon hlavou na jednu stranu. Můžeš cítit protažení strany trapézu. S nádechem narovnáme, s výdechem provedeme úklon na druhou stranu. Opět druhé rameno stáhneme dolů od ucha. Nádech narovnej. Výdech proveď úklon hlavou. Ramínko stáhneme dolů od ucha, abychom protáhli celý trapézový sval. Nádech narovnáme. A s výdechem proveď úklon hlavy na jednu stranu a pomalinku přejdeme do půlkroužku. U ramene proveď hluboký nádech, s výdechem pomalinku půlkroužek hlavou. U ramene nádech nosem, výdech provedeme půlkroužek hlavou. Nádech nosem a výdech provádíme pohyb. Nádech nosem a přejdeme do narovnání.
Propleť si všech 10 prstů, dej si zatemeno hlavy a pomalinku s výdechem jdeme hlavou do předklonu, brdo položíme na hrudník a přitáhneme lokty co nejblíže k sobě. Uvolníme krční páteř z zadní strany. S nádechem se narovnáme, otevíráme lokty do strany, otevři hrudník. Výdech, pomalinku předklání hlavu, zbytek zad zůstává v rovině a přitáhni jenom lokty k sobě. Uvolni ramena. Nádech narovnáme, otevíráme hrudník. A s výdechem pomalinku položíme brdo na hrudník, přitáhneme lokty k sobě. Nádech otevři, vytáhni se za rukama vzhůru ke stropu. Uvolni ruce, nádech otevři hrudník a pojď pomalinku s výdechem se obejmout. Polož dlaně na svoje ramena a vybav si jednu věc, na kterou se dneska těšíš, která ti udělá radost. Zvědom si také jednu věc, kterou na sobě máš ráda. A s hlubokým nádechem vytáhni ruce vzhůru, spoj dlaně. S výdechem dlaně před hrudník. Nádech ruce vzhůru. S výdechem si jdeme dlaněmi před náš střed. S nádechem nabereme vzduch. Vytáhni ruce vzhůru, spoj dlaně. Výdech. Uvolni ruce před sebe. A já vám děkuji za dnešní relaxaci. Namasté.